Cestar. Je to všecko. No draka. Celý den sedím a koukám před sebe. A když se mě večer zeptáte, co jsem viděl, nevím. Stáří je nepěkná vlastnost. Kolik význačných lidí jsem před ním uchránil. A nakonec jsem sám do toho vletěl, ale to jsem celý já. Na sebe nikdy nemyslí. A je mi zima je. Nařídil jsem sluhovi, aby zatopil v krbu. Ale řekl mi, kdo prý to jak živě viděl, aby se v srpnu topilo. Dal mi deku přes nohy. Už nemám autoritu. A je mi zima. A nikdo mě nemá rád. Snad jenom moje žena, Kateřina Párová, mě má trošku ráda. Ale aby zatopila, to ne. Ne, nezatopí. Kdyby tu byla Kateřina Howardová. Kateřina Howardová. Ta by jistě zatopila. Kateřina Howardová se omlouvá, že jí nějak škrábe v krku. Kateřiny jsou bez srdce. Anna von Kleve. Ta by se jistě slitovala nad starcem, pozvolna chladnoucí. Mein lieber, vždyť jsem v Německu. Mám snad vymyslet dálkové topení? Má recht. Ale Jana Seymourová, aspoň ta, taky si potrpěla na teplo. Nejspíše se zahřejeme. Pohybem. Čeká v míčovně. Ale vždyť mám Hexenschuss. Jestli pak Anna Bolejnová by mi zatopila. Snad jsem vám už zatopila dost. Nebo ne? Ani jsou taky bez srdce. Tak Kateřina Aragonská. Ta přece musí aspoň kousek srdce mít, ne? Kde jinde by měla svou srdeční vadu, že? Kateřina. Myslíte jen na své skřehlé nohy a duchovno je vám putna, Barbaret. V pekle si užijete tepla dost. No, v pekle. Jestli se tam vůbec dostanu. Buďte ve starosti, sýra! Ple. Beru zase po delší době do ruky deník. Abych už jednou provždy udělal tečku za jménem Jindřich VIII. Ještě by bylo třeba pronést nějakou historickou větu. Aby po staletí se kantoři museli ptát žáků, co řekl Jindřich VIII na smrtelné posteli? Žák vstane a začne koktat. Co řekl Jindřich VIII na smrtelné posteli? No! Nevíte, co řekl Jindřich VIII na smrtelné posteli? Sedněte si, Frémunde. Máte nedostatečnou. Vy propadnete. Nejhorší je, že ani já, Jindřich VIII, nevím, co bych řekl na smrtelní posteli. Něco jako... I ty, Brute? Nebo... A přece se točí. Nebo aspoň s každou kostí do sběru. Nevím. Vím, že nic nevím. Hergot, to je hezký. Vím, že nic nevím, jenže teď nevím. Vymyslel jsem to já, nebo to řekl někdo už přede mnou. Nevím. Já už ani nevím, jestli vím, že nic nevím, anebo to nevím. Sedněte si. Jindřichu, máte nedostatečnou. Snad by se to dalo zachránit, kdybych napsal nějakou báseň. Vždycky jsem měl k tomu nadání. Ano, napíšu báseň a věnuju ji všem hezkým ženám blondýně. Je mi dnes bůh ví kolik let, a vím, že už mám na kahánku.
A těžko, že bych dneska svet jedinou hezkou Londýňanku. Do deníku na bílou stránku básničku píšu akorát. Až dopíšu, udělám kaňku a potom už mě nechte spát. Všem hezkým ženám v Londýně a jej hodně na mou čest, chci říct, že jsem v tom nevině, že vzal jsem si jich jenom 6 a ještě k tomu z cizích měst. Dnes bych jen připít chtěl jim rád, ať jejich zdraví pevné jest. A potom už mě nechte spát. Láska je ošemetná věc, konečně však to račte znát. Nic nezbude z ní nakonec. A teďka už mě nechte spát.